Tak jsme se rychle tady ve studiu jaksi přeorientovali na něco úplně jiného. Máme tady Petru Drvoštěpovou s Kubou. Dobré Krásné ráno. Čau, Kubo. Dobrý ráno. A budeme s vámi, protože vy jste hrozně šikovná ženská, to už víme od minula, budeme dneska vyrábět něco zase trošku jiného, takže co to bude přesně? Tak dneska jsem vám přinesla do studia ukázat naší novinku, stříbrné šperky. Ty stříbrné šperky jsou zhotovovány takovou novější metodou. Jedná se o japonské stříbro, kdy vlastně to stříbro je v takový hmotě, kterou většina lidí asi nezná. Je to taková plastelína v podstatě. Takže ono to vlastně... Tak je to stříbro, nebo to není stříbro? Je to stříbro, je to v podstatě stříbrný prášek, který je vlastně s určitýma komponentama smíchaný a je to plastelína, kterou takže tohle skutečně by bylo původně v tomhle pytlíčku, jo? Aha. A protože děláme ty odlitky a otisky dětských ručiček a souvisí samozřejmě i ten šperk, je to takový osobní šperk, který maminka nebo babička můžou vlastně dostat jako dárek, kde tam mají ten odlitek, otisk ručičky svého dítěte, miminka. A vychází to vlastně tady z této sady, kdy vlastně uděláme ten otisk ručičky, pak to na počítači zmenšíme. No to jsem se právě chtěl zeptat, jestli je to skutečně... Ono to je není to až tak poznat, samozřejmě. Nemáme jednu matrici pro všechny ručičky. Je to zmenšený. Je to zmenšenina. Jako člověk tomu, tam asi takové rozdíly nebudou, ale je to prostě ta ručička toho prďoli našeho. Přesně tak. A tohle je tvoje ručička? Ano. Jo? A tvoje nožička? Ne, to je ručička Aničky, to je ručička Kuby. No, tak trošku si nám vyrost, Kubo, koukám, člověče. No, jo. To vychází z toho. Dobře, a tohle si můžeme udělat doma? Ne. U nás to funguje tak, že my vlastně maminkám zašleme, oni se objednají vlastně šperk, my jim zašleme právě tuhletu sadu, respektive jenom ubrousek, speciální ubrousek s papírem, kdy oni nám udělají potom tenhle ten otisk. To vám teďka můžu za chviličku ukázat. A my tady z tohoto otisku vytvoříme šablonu. To vypadá takhle, takováhle úplně malilinkatá. Taková vlastně jakoby raznice. To je mini nožičko, podívejte se na to, jo? A tuhletu mini nožičku vlastně my potom obtiskneme do té stříbrné hmoty. Jo. Takže mám takový hezký dárek třeba k Vánocům. Je to nádherný, jako je to samozřejmě jakoby to pokračování té naší řady, která jakoby v podstatě vychází tady z těch 3D odlitků, pak to máme ty 2D otisky a teď jsme to posunuli ještě do toho stříbra. Pojďme si otisknout ručičku nějakou. Nožičku. Tak já vám ukážu, jak vypadá ta první fáze, myslím, že ruka bude praktičnější. Takže tady s tím ubrouskem vlastně otřeme ruku. Pozor, ono samozřejmě se vám to dostane taky na vaší ruku, takže potom se nesmíme jenom dotknout toho papíru. Nějaká prostě citlivá látka, která pak používá se to v podstatě v Americe k stírání daktyloskopických otisků. Jo, takhle. Tak, teď je potřeba jenom najít tu správnou stranu. Najít tu správnou stranu. Lesklá strana. A teď jenom vlastně obtiskneme tu ručičku, zvedneme a už tady máme otisk. Jasně. Hezký. Tohle to stačí, jo? Jako takový polotovar vlastně pro... Tohle to stačí přesně tak. Pak se to vlastně naskenuje do počítače a vytvoří se tato matrice. Tak teď vám ukážu ten japonský zázrak. Tak to je to stříbro, v tom je skutečně... Tohle je to stříbro, přesně tak. Stříbrný prášek. Stříbrná plastelína. Ten proces je samozřejmě trošičku maličko náročnější, tak proto to děláme my, že maminky nám v podstatě jenom zašlou hotový otisk. No, my jim z toho jak z tohohle vlastně, vy tady v našich polních podmínkách tohleto zvládnete, to asi nepůjde úplně do konečné fáze. Zvládneme konečnou fázi. Fakt? Takže rozvádíme modelínu, v podstatě s tím pracujeme jako s těstem. Takové malé těstíčko, děláme takový malý koláček. No je to trošku dražší než těsto. Máme takové jedno linecké ze stříbra. Tak. Fajn. Samozřejmě tu tloušku toho stříbra, v tomto případě já to tady mám oddělený, abych viděla, že to je přesně stejně tlustý. Je možný použít třeba i několik karet. Teď vezmeme tu nožičku, Teď vezmeme tu nožičku. Máte připravenou. Tu matrici samozřejmě, tu už mám předpřipravenou. Ji tam otiskneme. Už ji tam máme otisknutou. To je opravdu tak titěrný. Malinké. Dnesky kameramani užijou. Já jsem říkal, že to bude linecký. No, a je to, hele. Přesně tak. Srdíčko. Tak.
a v podstatě vykrájíme, máme před Vánocemi, tak použijeme vánoční vykrajovátka, vykrojíme požadovaný tvar. No. Tak. Je tam, ano. A máme hotovo. A teď se to nějak... Teď to musí dobře vyschnout. Dobře vyschnout. A pak to takhle, pak to zůstane tohleto z toho? Já vám to takhle ukážu, jestli to kamera zabere. Správně, dírku musíme udělat teďka. Ano, ideálně. Když neuděláme teďka, tak je možný... to nepověsíme potom nikam? Je možný potom tu dírku dodělat speciálním nástrojem. My musíme skončit, koukám. Ano. Ale my ještě jenom je to vyschnutý potom. Ano, my si to potom ukážeme, my budeme ještě dneska pokračovat. Dnes budeme dělat ještě to vypálíme. Fajn, Petro, moc krát děkujeme. A my jdeme za váma, nebo za tebou, Pavle? My jdeme sem. Petra Drvoštěpová a Kubík. A budeme si zase povídat o tom, co si můžeme třeba hezkého u vás pořídit k Vánocům. Jasně. Máme za sebou, Petro, když tak zopakujte, co jsme všechno zvládli, protože tohle to je vlastně už ta poslední fáze výroby takovéhoto přívěšku s autentickým otiskem ručky, hodně zmenšené, nebo nožky, ještě více zmenšené. Přesně tak. Tak to vemte hopem, co jsme vlastně už stihli. Tak my jsme vlastně v té první fázi z té stříbrný, z toho japonského stříbra vymodelovali a obtiskli takovýhle otisk ručičky. Tady máme teda nožičku. Ono se to děje tak, že se to vlastně a je to z toho původního otisku zmenší do téhleté podoby, která se vyjde. Zmenší, musí to vyschnout zhruba do druhého dne, tudíž ten uschlý exemplář je samozřejmě ze včerejška. Já tady ještě bych ráda jenom ukázala, že nemusíme nutně dělat otisky ručiček a nožiček, ale tady na tomhletom přívěšku máme i vlastně první tvorbu malých dětí, tedy nějaká kočička, nějaký hlavonožec. Takže i kočička, obrázek... hlavonožec, je to podobný. V té první fázi té tvorby. To dělá Kuba, jo? Tohleto. To dělá dcera. Jo. A jenom jsem tím chtěla ukázat, že je možný do toho šperku vlastně vtisknout i první tvorbu vašich dětí. Pardon, nechceš, Kačenko, Davidovi pomoct trošku? Já s mojí jemnou motorikou si myslím, že to není úplně dobrý nápad, ale já budu sledovat. Radit mu bude. A co teď je s tímto? Teďka vlastně už máme vyschlý přívěšek, teď ho vypálíme. Můžeme použít takovouhle flambovací pistoli. Je potřeba s tím takhle jemně kroužit. Za chviličku nám to vlastně vzplane, tam se vypálí ty spojovací komponenty, který to stříbro... To je taková alchymie v podstatě. Tohle je velká alchymie. Teď se vlastně změní ta modelína. Modelíny je stříbro. Ryzí stříbro, má to dokonce ryzo. Na dvoře Rudolfa II. No pokud bychom mohli zhasnout, tak uvidíte za chviličku, že by to celý zrůžovělo. To bychom nic neviděli asi. No, ale viděli bychom ten růžovej. Jestli někdo zhasne. Nic. V televizi je to trošku složitější, se zasínáním přece jenom. No a vlastně teďka nám to opravdu už to růžový. Věřte nebo nediváci, je to růžový. Kuba to tady vidí. Kuba to tam vlastně říkáme tomu modelína, ta se odpaří, jo? Dá se říct. Ty tmelící komponenty a to lepidlo se vlastně odpaří. A teďka už je to trošku horký, jestli to uslyšíte, tak to cinkne teďka. A tohle už je jako stříbro. A to už je stříbro. To už je stříbro. No nesměj se. Takže zatím nevypadá vůbec. Že to ještě nemá ten lesk, že ho to zdaleka ještě nemá. No je to trošku horký, já nevím, jestli to stihneme. Teďka, když to vybrousíme. Ještě minutu máme. Jo takhle, ono je to na povrchu ještě... Jak se to vypálilo, tak je tam taková jemná mlhovina. Přesně tak. Já se bojím to teďka chytnout. Nám to neuletělo, že jo? Vařicí to je. Tak při normálních podmínkách, když se to vyrábí už pro konkrétního klienta, tak... Ale vidíme to. No jo, už tomu věřím. Já teďka, jestli to udržím v ruce, tak... Doteďka jsem si myslel, že nás jenom balamutíte, Petro, a teď vám Tak, potom samozřejmě jakoby následuje proces toho leštění a čištění, který je trošku další, to tady nestihneme. Ještě je to horký. Co? Můžeme ukázat. Už to jde, dobrý. Tlapičky. Krásně. Ještě to je vidět. Ještě chvilinku. Teďko. Tady do té kamery. Tady do té kamery. Tak, bezvadný. No jo. Tak a máme z toho stříbro. No a důležité je říct to, že vlastně tohleto,
člověk, který chce darovat ten přívěšek, tohle už není jakoby jeho práce. Jeho práce je velmi jednoduchá, jak jste ukazovala v prvním stupni, jenom na takový papír speciální, otiskne se takto ruka nebo noha, nebo cokoliv. Přesně tak. Na našich stránkách si to může samozřejmě jakoby objednat. My pošleme takový ubrousek, kde si vlastně ta maminka potom jenom obtiskne tu ručičku, nožičku, zašle nám to zpátky a celý ten proces my vlastně potom absolvujeme a vyrobíme šperk na zakázku. Je vidět, že to není na dlouho, protože že to do Vánoc prostě se dá stihnout všechno, že je to na chvilku. Do Vánoc se to dá ještě stihnout. Jo, ale až takhle, opravdu už to je na hraně, jo? Ale je to na hraně, no. Fakt? No. Objednávek je hodně. Aha. Je jich trošku vícero a samozřejmě ten proces teď tady byl urychlený, ale trvá ta výroba té formy. Není to úplně, že by se to stihlo za jeden den. Petro, my vám moc děkujeme. Děkujeme i Kubovi. Kubo, za chvilinku škola, co? Za chvilku to začíná. My tady dnes šijeme, teď jsme tady tvořili. Jako David Pilián, mechanik týmu, který vám za chvilinku představíme. David to pojal tak jako po chlapsku. Má to pěkný. Je to pěkný, jo. Je líp bych to neudělala. Já si myslím, že se mu to povedlo. Ono mu totiž nevystačila nit mezi námi, jo. Skončil tady v poslední zatáčce v podstatě. Já myslím, že umíte i, když takhle krásně šijete, tak umíte i vařit, že jo? David má mikrofon, takže... Dáme si asi něco s humorem. Dala bych si něco s humorem. Ano. Mám pocit, že nějaký těstoviny jsou tam. Ano, těstoviny s humorem, teď jsem taky, už jsem to našel, takže dobrou chuť vám. Dobrou chuť, hezké ráno. Hezké ráno.